Podobně zajímavý příběh najdeme i v případě Ezechiela. No, dneska budeme mít takové kuriozity. Pamatujeme si něco o proroku Ezechielovi? Je taková zkouška. Kdy žil přibližně? Máme po něm nazvanou knihu v Biblii. Kde se ta kniha nachází? Jo, vy nemáte Bibli nikdo v ruce, tak to jsou blbý kvízy. Eliáš, myslíte? Ezechiáš, myslím, v Bibli přímo není. Možná tam nějaký je, teda oni jsou všelijaký. Ale není to tento. Ezechiel je přímo prorok, který má knihu. Patří mezi tři velké proroky. Jo, ve Starém zákoně, když se podíváte, máte historické knihy, jo, královské doby, pak nějaký příběhy, žalmy, přísloví, a pak začínají tři velký proroci. Izajáš, ten má snad 60 kapitol, ten je hrozně dlouhý. Jeremiáš, ten má taky tolik kapitol, ten je taky hrozně dlouhý. A Ezechiel, ten má taky hrozně kapitol. Proto jsou to velcí proroci. Oni se vlastně nemenou velcí, protože by byli nějak významnější, ale protože ty jejich knížky jsou hrozně dlouhý. Jedním z těch důvodů je taky to, že některé ty věci jsou tam víckrát. Jo? Třeba v Jeremiášovi najdete spoustu odstavců, co se opakujou. V různých kapitolách. V řecké Septuagintě třeba nejsou. V hebrejském textu ano. Jo, je to prostě tím, zase měli různé kousky, fragmenty, taky dali všude. Proto ta řecká verze je třeba o 1500 slov kratší. Ezechiel žil ve stejné době jako prorok Daniel. Ve jménech obou vidíme boží jméno, to El na konci, stejně jako Samuel. Jo. Podle toho víte, že to je tedy elohistické jméno. Jo. Kdyby tam bylo Jáš, Jeremiáš třeba, Izajáš, tak víme, že je to jahvistické jméno. Proto Jáš je v podstatě česká koncovka pro Jahve. Jo. Podle toho poznáme ty jména. Vidíte taky, že ty různí autoři, jak pracujeme vždycky s těma autorama biblickýma, Elohista a Jahvista, s těmi jmény pracují. Jo. Ty postavy, které jsou elohistické, i ty knihy, které jsou tak napsané, většinou mají to jméno El na konci. Jo. Ezechiel byl trošku takovým psychedelickým prorokem. Vypadalo to jako, že bral drogy. Možná nebral. Ale jenom možná. Možná si občas něco dal. Každopádně jo. Takhle my to nazýváme drogy. V dřívejší době to byly samozřejmě všelijaké přírodní látky. Ezechiel má totiž velice barvité vize. Jo. To nejde srovnat s žádným jiným prorokem. On získává i docela divný příkazy. Jeremiáš teda taky. Jo. To jsou ty proroci, kterým Bůh třeba řekne, hele, jdi tamhle na to místo a lež na pravém boku půl roku. A pak po půl roce, když už to skončí, tak on úplně tak vstane, teď, prostě se narovná ten prorok. Jo, to znamenalo třeba, že půl roku budou obléháni, jo, židi. Tak Bůh mu řekl, tak a lehneš si na levej bok a teďka rok tam budeš ležet. A to bude symbol toho, že rok budou obléháni zase jinou armádou v Jeruzalémě. Jo, takovýhle divný věci. Nebo Bůh mu třeba přikáže, vem si tamhle tu prostitutku a měj s ní dítě, aniž by si ji vzal. A to bude symbolem toho, co dělají Izraeliti. Jo. Nebo uplácej tady tuto z hlíny, pak to rozvoř, rozkopej, spal s tím chomáč svých vlasů a udělej tam pár magických takovýhle ještě rituálních věcí. A to bude symbol toho, že Jeruzalémská brána bude dobita babylonským králem. Jo. Takovýhle všelijaký velice zvláštní ritualistické popisy najdeme právě v knize Ezechiel. Ezechiel je ten, jehož kniha začíná těmi slavnými slovy. Stalo se 30. léta 4. měsíce 5. dne, když jsem byl mezi zajatými u řeky Chebar, že otevřína byla nebesa a viděl jsem vidění Boží. On tam stojí u průplavu Kedar, nebo Chedar, a najednou přijde obrovitánské něco. Je to ten známý boží vůz, který někteří stotožňují teda s tou mimozemskou lodí, jo, nebo všelicos, protože je to popisované tím divným způsobem. Ty kola uvnitř kol, zvířata všelijaký s očima na všech stranách. Jo. Jsou to prostě dost šílená,
šílené popisy prostě. A tam v tuhletom zvláštním stroji, hořícím a otáčejícím se, je Bůh. A ten mu vždycky dává nějaká zjevení. Jo, tady. Vezmi sobě cihlu, polož ji před sebe a vyrej na ní město Jeruzalém. Postav kolem ní obležení, udělej tady násyp. Potom vezmi sobě pánev železnou a polož ji místo zdi železné mezi sebou a mezi městem. Jo, a takovýmhle způsobem je to tak, tady je zrovna ty pak lehni na levý bok svůj a vlož na něj nepravost domu Izraela. Jo, takovýmhle způsobem, prostě fakt tady 40 kapitol najdete jenom podobné popisy. Ezechiel je nesrozumitelný. Ale jeho proroctví jsou velice mocná. A jedno z nejvýznamnějších proroctví je proroctví o suchých kostech. Údolí kostí, slyšeli jste někdo? Ezechiel má obrovskou vizi. Já ji zkusím snad i najít, jestli se mi to povede. V té vizi vidí obrovitánské údolí plné suchých kostí. A on se ptá Boha, tak, je to kapitola 37, říká, byla nade mnou ruka Hospodinova a vyvedl mě Hospodin v duchu a postavil mě uprostřed údolí, kteréž bylo plné kostí. Řekl mi, synu člověčí, mohli-li by ožíti kosti tyto? I řekl jsem, panovníče Hospodine, jen ty víš. To je diplomatické, že jo? Takhle se mluví s Bohem. Tak, v tom řekl mi, prorokuj o těch kostech a řekni jim, kosti suché, slyšte slovo Jehovovo, toto praví panovník Hospodin, kostem těmto. Aj, já uvedu do vás ducha, abyste ožili. A dám na vás žíly a učiním, že sroste na vás maso a utáhnu vás kůží, a dám pravým do vás ducha, abyste ožili, i zvíte, že já jsem Hospodin. Tehdy prorokoval jsem tak, jak mi bylo rozkázáno. I stal se zvuk, když jsem já prorokoval. Hřmot. Když se přibližovaly kosti jedna k druhé, i viděl jsem, jak žily a maso a na nich se ukázaly, koží potaženy byly po povrchu, ale ducha žádného v nich nebylo. I řekl mi, prorokuj k duchu, prorokuj synu člověče a řekni jim, jo, a teď ten duch. Prostě on prokáže a udělá tam celé vzkříšení. Vzkříšení obrovských, tam třeba přes 1000 lidí, 1000, 2000, 3000 a všichni ožijou. A to je symbolická vize, kterou křesťané a další monoteisté berou jako boží proroctví o tom, co se stane. Jo, o tom vzkříšení, jak vždycky čteme den soudný, všichni budeme vstaneme z mrtvých. Tak tady je to přesně popsáno. Řekne slovo Bůh a všechno to sroste. A budeme opět v dokonalé podobě. Biblisté, když tohle to vykládají, tak dost často zmiňují, že je to spíš duchovní. Říkají, podívejte se, to údolí suchých kostí symbolizuje Izrael, Izraelce, kteří jsou v zajetí, to, že znovu budou, jo, že se potáhnou masem, znamená, že se dostanou do té své země zpátky. Je to v podstatě takové proroctví. Ono to do toho podle mě moc nepasuje, ale biblisti jsou si teda jako... jsou trošku jako saduceové. Jo. Saduceové v době Ježíše, víte, kdo to byli? Byli farizeové a saduceové. Farizeové ho odsoudili, to byli ty zákonníci, pak byli saduceové. A ti ho taky občas tak jako zkoušeli. Saduceové byli Židi, kteří nevěřili na vzkříšení. Tehdejším židovstvu. A i oni vykládali tuhle ty pasáže symbolicky. Mohamed na to šel ještě oklikou. Ten vymyslel něco v skutku úžasného. Tak, já nalistuju suru 2, protože právě v ní najdeme kus příběhu. Tak. Viděl jsi ty, kdož v tisících vyšli z příbytku svých, smrti se bojíce? I řekl jim Bůh, zemřete. A potom jim znovu život dal, neboť Bůh věruje pln milosti k lidem, avšak většina lidí vděčná není. Velice zvláštní verš, jo? Vypadá to, že jenom tak hozený. Je to verš 244, jo? Když tak v té suře. Podle Mohameda je tohle příběh Ezechiela. Strana 473. 473 strana, jo?
Tak. To už jsi měla. Vidíme zase tady tu absurditu. Jo. Bůh jim řekne, zemřete všichni. A potom jim dá znovu život, ale oni jsou nevděční. Jo. Představte si to. Ten příběh je zajímavý. Mohamed tvrdí, že Ezechiel šel pustinou, šel sem tam. A najednou mu Bůh ukázal údolí plné kosti. To údolí kosti tam bylo reálně. Není to tedy zjevení jako tady. A on mu říká Bůh, víš, co je tuto zač? On říká, no nevím, co se tady stalo? A Bůh mu vypráví příběh o tom, že kdysi tam byla velká vesnice, no město, které chytilo nějaký druh epidemie. Polovina lidí byla nakažena, ale někteří lidé chtěli utéct, zachránit si život. Přes tisíci lidem, tady kdo v tisících vyšli z příbytku, několik tisíc lidí uteklo z toho města, aby se zachránilo život. Snažili se, teď tam byla skoro nějaká zombie apokalypsa, jo, prostě představte si to v těch hororových následcích, všichni tam umírají, hrozný otoky mají. Zachrání se, utečou do údolí, myslí si, že jsou v klidu a přijde najednou Bůh, v některých verzích anděl boží, a řekne, všichni zemřete. A v té chvíli všichni padli a rozpadli se. A zbyly po nich jenom ty kosti. Všichni zemřeli. Dost zvláštní příběh, že jo? Říkáme si, proč to Bůh udělal? Proč to Mohamed vůbec vypráví, takovýhle divný příběh? Ta vnitřní logika je v tom, že oni zemřeli, protože byli nevděční, asi se nepomodlili při tom útěku, nebo něco takového formálního. A Bůh je poté před Ezechielem oživil. A oni měli radost, protože byli zase naživu. Skutečné pozadí toho příběhu se schovává v některých islámských hadítech. Ano? Já tady mám, po tom, co je oživil, tak většina z nich nedala mu poděkování. Však většina lidí vděčná není. Aha, to je zajímavý. Že potom stejně někteří ještě nepoděkovali. Jako právě to je, že to tady mám Jo. Vulgáta, no. A jak předtím jsem to neviděl. Jo. Byli nevděční. No, jasný, jasný. No, to je zajímavý. Každopádně tedy. Ten příběh je zasazen do doby krátce po Mohamedovi. Mohamed dal přikázání, které znělo, že pokud muslimové při tom svém dobývání celého světa narazí na vesnici nebo na území, kde vypukne epidemie, tak mají přísný zákaz té země utíkat. Pokud se někam dostanou muslimové a v té zemi epidemie, mají v ní zůstat, modlit se a počkat, kdo přežije. Pokud umřou, umřou, pokud neumřou, přežili. Ten důvod je údajně, nebo máme tak vysvětlovat, že právě tím, že z těch měst a míst, kde je ta epidemie, lidé utíkají, tak tu nemoc roznesou. A to byl údajně důvod, proč vyhubil Bůh všechny ty lidi. Tisíc jich uteklo, ale někteří v sobě měli zárodky té nemoci. A aby nezaniklo celé lidstvo, aby to neroznesli všude, protože Bůh se rozhodl zabít třeba jenom to město, tak jim všem řekl, zemřete. Že se zepřeli v podstatě tomu trestu jako takovému. A právě tento příběh tradují tedy ti chalífové a vedoucí, kteří přišli právě přesně někam Sýrie nebo nějaký takovýhle území na Blízkém východě k údolí, kde tedy vypukla ta nemoc. A on, ten hlavní vedoucí, myslím, že to byl ten Umar nebo někdo, nebo Abu Bakr možná, tak jim říká, pamatujte, co řekl Mohamed. Jo, a vyprávěl jim tento příběh. O tom, co se tedy stalo těm obyvatelům, kteří chtěli utéct před epidemií. Bůh je stejně zabil. Jo. Takže to je v podstatě takové vysvětlení nebo pozadí toho příběhu. My nevíme, jak to tedy ve skutečnosti bylo, ať už s Ezechiem nebo s tím příběhem, ale velice pravděpodobné, že Mohamed použil právě toho tématu k tomu, aby to celé tedy vysvětlil nějaké svoje zásady, jak se mají chovat armády, když kročí na infikované území. Tak, to je velice zajímavá takováhle změna. Jo. Mě tady fascinuje teda to, i řekl jim Bůh, zemřete.
prostě utečete před epidemí, ale stejně před Bohem neutečete. Tak.